Prosíme tě, dej nám, Pane, sílu. Chceme začít podle slov tvých žít. Věříme, že jednou budem v míru společně u tvého stolu víno pít. Těšíme se z toho, že přicházíte. Ještě prosím, neodcházejte. Pane Ježíši Kriste, děkujeme ti za to, že nám dáváš děti. Děkujeme ti za to, že jim smíme být svědectvím. A prosím, aby si jim právě i v této chvíli teď bohatě požehnal, aby to, co budou společně probírat, aby se v nich stávalo semenem, které vyroste ve veliké požehnání tvého království. Amen. Pán Bůh vám požehnej, mějte se pěkně a prosím o ohlášky. Dobré ráno, bratři a sestry. Srdečně vás chci jménem staršovstva přivítat na dnešních bohoslužbách. Jsem rád, že se nás sešlo tolik, že jste přišli takovém počtu, protože minulý neděli tomu tak nebylo. Možná, že to bylo jen tím, že tady chyběl pěvecký sbor, ale myslím, že i víc lidí skutečně dneska přišlo. Tak bych chtěl poděkovat Pánu Bohu za to, že i když napadl nový sníh, tak že jste ve zdraví v pořádku dojeli tady. A děkuji všem bratřím pohotovým, kteří dnes ráno před bohoslužbami odklidili sníh kolem kostela. Děkuji. Já jsem si dnes, nebudu dlouho zdržovat, ale připravil jsem si dnes takové dva krátké příspěvky. Jsou opravdu krátké, takže doufám, že mi to prominete. Jsou to příspěvky, které mě oslovily při četbě biblických veršů. A ten jeden se vztahuje ke zlatě. Kdo žízní, ať přijde, a kdo chce, ať si zdarma vezme vodu života. Zjevení 22.17. Zdarma, zadarmo. U Tower Bridge v Londýně stál anglický lord. Vedle sebe měl nádobu plnou zlatých mincí. Chtěl je rozdat lidem. Zlaťák zadarmo. Volal stále znovu dodavu kolem jdoucích chodců. Po jedné hodině odešel s úsměvem. S několika přáteli se totiž vsadil o vysokou sumu peněz,
že mi lidé nebudou věřit, když jim bude zadarmo nabízet pravé zlato. A sázku vyhrál. Jen jeden dělník si ze soucitu vzal jednu minci s domněním, že jde o žert. Přesto se stavil u jednoho zlatníka a ten konstatoval, že zlaťák je pravý. Muž i hned běžel zpět k Tower Bridge, ale bylo pozdě. Velkomyslný lord tam už nebyl. Čas uplynul. Na okraji ulice našeho stále zaměstnaného světa stále ještě stojí jeden, který nabízí. U něho lze dostat ne zlato, ale věčný život. A to zadarmo. Tím, kdo je nabízí, je sám živý Bůh. Zve nás, pojď a vezmi si. Ale což pak je možné získat věčný život tak lacino? Nikoli. Stojí dokonce nezměřitelně mnoho. Ale někdo jiný zaplatil cenu. Ježíš Kristus svou smrtí na kříži uvolnil pro hříšné lidi cestu k životu. Každý, kdo v něho věří, obdrží věčný život. Tato nabídka platí, ale je časově omezena. Nyní je rozhodnutí na nás. Chceme dnes přijmout Boží jedinečnou nabídku? A druhý, pochybnosti. Pochyby určitě přepadly jednou v životě každého z nás. A týká se to taky toho nápisu, který máme tady na klembě. Darem Boží milosti je život věčný v Kristu Ježíši našem Pánu. Římanům 6:23. Bůh nás zachránil a povolal svatým povoláním ne podle našich skutků, nýbrž podle vlastního předsevzetí a podle milosti, kterou nám daroval v Kristu Ježíši. 2. Timoteovi 1:9. Jedna žena pozorně naslouchala, když bylo zvěstováno dobré poselství o Ježíši Kristu. Jedno zcela určité slovo, které Pán Ježíš vyslovil, jí dalo odvahu svěřit mu svůj život. A tento verš zněl: kdo slyší mé slovo a věří tomu, kdo mne poslal, má věčný život a nejde na soud, ale přešel ze smrti do života. Jan 5:24. Žena měla ještě rozhovor s kazatelem. Ten jí tento verš napsal na kartičku, pak šla žena se svým synkem šťastná domů. Avšak druhý den ráno byla matka skleslá. Strávila noc v pochybnostech a obavách. Když se jí syn zeptal, co s ní je, plakala a řekla: já jsem věřila, že jsem zachráněna, ale cítím se stále tak špatná jako předtím. Chlapec se s údivem zeptal: maminko, ten verš se tedy změnil? Podívám se po něm. Přinesl kartičku a přečetl verš. Tady řekl: to je přesně tak, jako včera. Žena se podívala na svého chlapce a musela se usmát. Jeho dětská důvěra stačila, aby ji naučila něčemu velmi důležitému. Vzala ho do náruče a pak děkovala Bohu za to, že jeho sliby jsou nezměněné a že její pokoj se nezakládá na jejich kolísavých pocitech, nýbrž na Božím slovu a na jeho neodvolatelných slibech. Ježíš Kristus je tentýž včera i dnes i na věky. Děkuji. A nyní přejdu k ohláškám.
pokoj od toho, který byl, který je a který přichází. Bratři a sestry, chceme společně dnes přemýšlet o slovech, která vyslovil Pán Ježíš a která jsou zapsána v Matoušově evangeliu ve 20. kapitole od 1. verše. Je zde psáno toto podobenství. Neboť s královstvím nebeským je to tak, jako když jeden hospodář hned ráno vyšel najmout dělníky na svou vinici, smluvil s dělníky denár na den a poslal je na vinici. Když znovu vyšel o 9. hodině, viděl, jak jiní stojí nečinně na trhu a řekl jim, jděte i vy na mou vinici a já vám dám, co bude spravedlivé. Oni šli a on vyšel opět kolem poledne, i kolem 3. hodiny odpoledne a učinil právě tak. Když vyšel kolem 5. hodiny odpoledne, našel tam další, jak tam stojí, a řekl jim, co tu stojíte celý den nečinně? Odpověděli mu, nikdo nás nenajal. On jim řekne, jděte i vy na mou vinici. Když byl večer, řekl pán vinice svému správci, zavolej dělníky a vyplatím mzdu, a to od posledních k prvním. Tak přišli ti, kteří pracovali od 5 odpoledne a každý dostal denár. Když přišli ti první, měli za to, že dostanou víc. Ale i oni dostali po denáru, vzali ho a reptali proti hospodáři. Tihle poslední dělali jedinou hodinu a ty jsi jim dal stejně jako nám, kteří jsme nesli tíhu dne a vedro. On však odpověděl jednomu z nich, příteli, nekřivdím ti, nesmluvil jsi se mnou denár na den? Vezmi si, co ti patří a jdi. Já chci tomu poslednímu dát jako tobě. Nemohu si se svým majetkem udělat, co chci? Nebo snad tvé oko závidí, že jsem dobrý? Tak budou poslední první a první poslední. Dej nám, Pane Ježíši Kriste, nechat se tvou milostí tak naplnit, abychom nemuseli závidět, ale radostně o tobě zpívali. Amen. Zemřel jistý řemeslník na vrcholu tvůrčích sil. A stěžuje si svatému Petrovi na tento, podle jeho mínění, předčasný odchod. Tu Petr otevře velkou knihu života a zeptá se s údivem, co? Ty, že jsi starý 44 let? Podle pracovních hodin, které jsi nechal proplatit od svých zákazníků, je ti nejméně 92. Tak si nestěžuj. Jak je vidno z této anekdoty, nebeská perspektiva toho, jak se díváme my na svoji nebeskou odměnu. Co si myslíme, tohleto vidění subspecie eternitatis, to může být trochu jiné, než jak si to myslíme my. Dnešní příběh podobenství o dělnících na vinici je jistě poměrně známý. Dokonce až tak, a to jste si možná ani neuvědomili, že právě z tohoto podobenství se používá dost často v církvi rčení, že ten, kdo nějakým způsobem pracuje v církvi, tak se o něm říká, že šel pracovat na vinici páně. Že? To se používá právě často z tohoto podobenství. Přitom ale, co je zajímavé, toto podobenství vlastně o práci všech těch různých skupin nádeníků
neříká téměř vůbec nic. Nevíme ani, jestli to byla práce při okopávání révy anebo při sklizni. Nevíme nic o tom, jak byla ta práce organizována. Nevíme nic o tom, jestli na dělníky někdo dohlížel, kdo by sledoval jejich pracovní výkon. V tomto biblickém podobenství není nikde zmínka o tom, že by hospodář sledoval, je-li některý z dělníků šikovný a v práci se neulívá, anebo naopak, jestli je někdo k dané práci nešikovný, nebo si odbývá svou pracovní dobu řečněním a opíráním se o lopatu. Jenom okrajově jsou zde zmíněny jakési okolnosti, tíha dne a vedro. Naznačení, že ty pracovní podmínky snad mohly být náročné. Tohle tady něco málo prozradí, ale o vlastní práci dělníků na této vinici nic. Jestli se tedy právě odsud dá něco konkrétního vyčíst o tom, jak kdo pracoval, tak si všimněte, že vlastně se dozvídáme jenom o hospodáři. O hospodáři, který neúnavně znovu a znovu vychází na trh a najímá další a další dělníky. Už tohle nám něco naznačuje. Naznačuje nám to, že naší největší starostí života nemá být to, jak pečlivě si vedeme záznamy ve své pracovní knížce. Tvůj život víry se nemusí pořád ohlížet na to, kdo ti dá razítko, že jsi byl na bohoslužbách anebo pomáhal při sborové brigádě. Z hlediska toho nejdůležitějšího ohodnocení tvého života, tedy z hlediska spásy, není nejpřednějším kritériem tvůj výkon, ani počet košíků ovoce, který jsi nazbíral. To zásadní a podstatné je to, že jsi přijal pozvání. Jinými slovy řekne Pán Ježíš, neradujte se tolik z toho, co jste udělali vy, ale radujte se z toho, že vaše jména jsou zapsána v nebesích. Tohle je ten zásadní a naprosto nejdůležitější vklad do tvého života. Nesrovnatelně větší hodnotu a mnohem větší důležitostí s ohledem na spasení života má hospodář, který neúnavně zve a najímá nové dělníky. A také všimněte si, že odměňován nejsi na základě toho, jak veliký balík peněz vytvořila práce dělníků, jak veliký byl hrubý domácí produkt vaší práce, kolik bohatství bylo vytvořeno vaší prací, protože tu zásadní nebeskou výplatu dostáváš vyplacenou z fondů Božího království, ze zdrojů, které dávno před tebou nashromáždil někdo jiný. Velikost tvého úvazku, délka tvých odpracovaných let, ba ani kvalita a výkonnost tvé práce netvoří onu zálohu, ze které jednou budeš vyplácen. Tvá výplata je jistá, tvá výplata je zabezpečená ze zdrojů, o které se nemusíš ani v nejmenším bát. V tomhle směru nemusíme tedy hledat problém. Ale podobenství jeden problém vědomně vyvolává. Všimněte si. V tom příběhu narůstá péčí hospodáře stále nový přísun dělníků. Až do ukončení pracovní směny je pořád co dělat a je pořád dost pracovních míst pro nové a nové zájemce o práci. Takovouhle firmu, která nikdy nevyhazuje, takovou byste si měli vážit. Ale to provokativní v tomhle podobenství přijde na scénu při výplatě. Hospodář totiž najednou obrací pořadí.
Zavolá si svého správce a řekne, vyplať dělníky, dobrá, ale od posledních k prvním. Proč tohle hospodář dělá? Vždyť kdyby všechno ponechal v tom pořadí, jak si dělníky najal, nejspíš by žádný konflikt nevznikl. Ti, kdo měli smluvený denár za den, by svoji mzdu dostali, spokojeně by odešli domů a nejspíš vůbec neviděli, že z jim nepochopitelných důvodů hospodář chce dát taky těm posledním stejně. Z toho, že schválně nechává změnit pořadí, že tedy chce, aby ti první viděli, kolik dostanou poslední, vyplývá, že následná diskuze je vyvolána vědomně. Pán Ježíš tím vědomně vede k zamyšlení ty, kteří se stotožňují s pozicí těch, kdo pracují od rána. Nebo ještě jinak, pán Ježíš právě tím, jak vypráví toto podobenství a že v něm zmiňuje tuhle tu zmínku, že nechal vyplácet hospodář od posledních k prvním, vědomě chce vyprovokovat onu diskuzi o tom, co je a co není spravedlnost Boží v tak zásadní otázce, jako je spasení a konečné ocenění života. My do tohoto rozhovoru můžeme vstoupit v zásadě dvojím způsobem. Totiž, za prvé, možná, že se někdo ještě považuje za čerstvě uvěřivšího, je si vědom toho, že do dění Božího království vstoupil se zpožděním a přesto mu evangelium zvěstuje jednoznačně úžasnou pravdu. Ten z vás, kdo uvěřil třeba včera, ten, kdo uvěřil a pokřtí se, je spasen. Jestliže jsi přijal Kristovo pozvání k následování, tak v tom samém okamžiku ti Kristus přisknul dokonalé spasení. Věčný život, podíl na svém království, dostal si právo být synem či dcerou Božím a z té příčiny také smíš počítat s tajemným, ale úžasným zbohacujícím společenstvím Ducha Svatého. Dostal si dokonalou cenu, dokonalý dar synovství. Protože Ježíš nedává spasení polovičatě. A jestli si tohle uvědomuješ, pak tě právem velikost tohoto obdarování úplně ohromí. A ty můžeš jenom lapat po dechu údivem anebo propuknout v radostnou chválu. Ale za druhé, možná, že jsi do vztahu s Ježíšem vstoupil už dávno. Možná už křtem, kterým tě Pánu Bohu zasvětili tví rodiče. Možná, že jsi do víry vrůstal chozením do nedělní školy, do náboženství, do mládeže, na biblické hodiny. Už dlouho. Možná, že jsi dokonce prožil i břímě těžkých časů. Ustál si období komunistických útoků. Možná, že jsi teď dlouhodobým členem církve, možná presbyterem. A možná právě v téhle době dojde k jakémusi zvratu takových zaběhaných pořádků a do tvého sboru přijdou mladí lidé, říká se jim konvertité. Uvěřili docela nedávno. Nic z té věrnosti a trpělivého snášení útlaku oni neznají. Ale často je jich v kostele najednou tak nějak plno. Farář se baví hlavně s nimi, hlavně jim dává prostor, aby vystupovali při bohoslužbách. A oni se tam vepředu kolikrát modlí s takovou
s takovou až provokativní samozřejmostí, jako kdyby s Pánem Bohem se znali od počátku. Oni se dovolávají toho, nač ty jsi možná člověče ani netroufal. Oni prosí Pána Boha docela samozřejmě o dary ducha, k uzdravování, nebo možná mluví o jakýchsi překvapivých zážitcích víry, o božím vyslyšení modliteb. Ruku na srdce. My starší necítíme někdy v srdci jakési bodnutí nespravedlnosti? Já se vám přiznám, já jsem tenhle pocit zažil. Koukal jsem nedávno na nějaké televizní svědectví jistého mládence. V církvi je sotva pár dní i s přestupní stanicí a už vyučuje v televizi. Vyučuje, jak se má dělat tohle či tamto. Dokonce to vypadá, že ten náš křesťanský životní styl s chozením do kostela, s chozením na biblické, to, že mu bylo nějak málo, chtěl víc. No a to mě pohnulo žlučí. Takový cucák, to křesťanské mléko mu teče po bradě a chce poučovat. Štěstí, že byl v televizi. Tak se mu to do očí nemohl říct. Ale hned jsem si říkal, tak tohle nejho šánku, tohle, co vykládáš, to nebude dobrá teologie. Ty na to totiž nemáš ty odsloužené roky. Tak sklapni, že? No a právě tehdy jsem dostal od Ježíše tu nepochvalu. Co se zlobíš, maličký? Copak ty si nedostal stejně poctivou míru Boží milosti? Proč závidíš, když máš tentýž poklad k dispozici už celá desetiletí? Je to možná trošičku to, co Jarek naznačoval s tím zlatem. Vždyť jsi to mohl vzít. Vy jste všichni měli příležitost, někdo vám nabízel zlato zadarmo. Proč jste si nevzali? Proč jste toho nevyužili? Brblat potom je zbytečné. Doufám, že po tomhle vyučování nepřestanete chodit do kostela a že se neurazíte na Ježíše. Tohle je totiž opravdu zvláštní vyučování Ježíšova lekce učedníkům. Když si doma přečtete souvislosti, tak právě předtím, než zazní toto podobenství, mluvil Ježíš s učedníky. A Petr se ho tenkrát zeptal a říká, pane Ježíši, hle, my jsme opustili všechno a šli jsme za tebou, co tedy budeme mít? My jsme ti, kteří s tebou byli od začátku. A Ježíš je ujistil o jejich privilegovaném postavení. Řekl jim, ano, usednete na 12 trůnech a budete soudit 12 pokolení Izraele. A pak? Hned na to dodá toto podobenství. Ježíš tedy potvrzuje, že ti, kdo se vydají za ním cestou učedníků, 100% nepřijdou o úžasnou odměnu. Ale i když dostanete toto vše, tak se nedívejte závistivě, když třeba podobnou odměnu dostane i ten poslední. Vy se radujte za milost, již jste spasení. A nezáviďte. Jsem vděčný za písničku, kterou jsme začínali dneska bohoslužby. Pane Bože, ty jsi pro nás něco úžasného udělal, se tam zpívá. Přišel jsi k nám bezmocný a dal jsi svůj život za nás. V zahradě slz a trápení vzvolil jsi kříž, který patřil nám. Ty jsi pro nás něco úžasného udělal.
A tohle je ten důvod, proč náš život může být a má být od začátku až do konce jenom plný vroucích chval. Na každý den vždy dál a dál děkuj a chval. Nezáviď, nemáš proč. Dostal si víc, než si zasloužil. Představte si, že by v současné, jak se tomu říká, migrační krizi, křesťanstvo zareagovalo jakoby podle vzoru tohoto podobenství a říkalo, Pane Bože, co to děláš za velikánskou chybu? My jsme tradiční křesťanská země. Je správné, že nám žehnáš. Ale těm, kteří přicházejí teď před koncem věku, pro ty přece už není tvého milosrdenství tolik. Oni už přišli pozdě. S takovýmhle postojem by z nás Ježíš asi moc radosti neměl. Postavme se k tomu právě proto z druhé strany. Připomínejme si, že my všichni jsme vlastně byli ti nezaměstnaní. Ti, kteří se trápí tím, co bude mojí budoucností, z čeho bude moje věčná budoucnost. Vůbec nezáleží na tom, v kterém okamžiku života jste si tuhle bídu nezaměstnanosti pro věčnost uvědomili. Ale úžasné je, že Bůh, bohatý ve svém milosrdenství, z věčné lásky, kterou si nás zamiloval, neúnavně nabízí, pojďte ke mně. Bůh jako hospodář neúnavně nabízí znovu a znovu kdokoliv, kdo ještě chodíš v tomto světě a nemáš jistotu, že budeš mít k večeři, k té věčné. Dost, přijď ke mně. Bůh nás povolal do svých služeb a zaslíbil nám plnou odměnu. Radujme se z toho, že tato nebeská výplata je přesně to, co potřebujeme k životu časnému i věčnému. Že to je v božích záměrech už dávno připraveno. V božích pokladnicích je nashromážděno dost pro všechny. I pro ty, kteří přijdou až před koncem pracovní doby našeho světa. Žít s radostí, žít vděčně, to je přístup, který tě životem pronese. Modleme se. Chceme se přidat znovu, Pane Ježíši Kriste, ke chvalám a díkům za to, co jsi pro nás udělal ty. Chceme si znovu a znovu uvědomovat, jak veliká je tvá oběť a tvůj dar věčného života. Vedle toho, to, co my můžeme přidat, to je jenom odpověď naší vděčnosti. To ani nestojí za řeč. A nechceme si na tom zakládat. Nechceme si zakládat na svých skutcích, ale chceme je přinášet jako oběť vroucí chval. A tak v nás tuto posvátnou, radostnou ochotu jít tímto světem a nést službu tobě s vděčnou radostí, s pocitem, že nikdy nestihneme vyrovnat to, co ty jsi nám dal, tu v nás svým Duchem Svatým znovu a znovu rozmáhej. Amen. Poprosím, než si připomeneme dnes trojí připomínku, zaspívejme z další písně. Jistota vzácná.
jsem